Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou menší než 50. Vybarvěte žlutě. Nejdříve si trošku zatrénujeme. Nastavíme si jednoho hráče a 70 minus 40. Najděte příklad, který má stejný výsledek. Kolik pak to je? Je to 30 a stejný výsledek 10 plus 20. Jedeme dál. 20 plus 20. Příklad se stejným výsledkem. Kdo ho najde dřív? 70 minus 30. 40 plus 40 rovná se. A který příklad má stejný výsledek? Počkám taky hledám. Tady, hnedka vedle, 80. 10 plus 40 rovná se... Tak, někdo bude rychlejší, já to nemůžu. To je 50 a který příklad má výsledek 50? Tady, už to mám. 90 minus 40. 60 plus 30. Tak to je jednoduché, to už máme tady. To je 90, 100 minus 10, 20 plus 50, i hned pod tím, stejný je výsledek, 70, 90 minus 30, 50 plus 10, výsledek 60, 20, 20, ano, máme to. Výborně, za jak dlouho jsme to stihli? No, za minutu a jednu sekundu. Vezva, vy to uděláte a možná, že i rychleji. Tak, roztrénovaní jsme a jdeme počítat. 80 plus 20 rovná se 100 minus 60 rovná se 40. Nyní už to zkusím bez toho zapisování těch mezivýsledků. Takže 70 plus 20 rovná se

10 plus 40 rovná se 50. Tak první řádek jsme pro ukázku vypočítali, ale je tady ještě druhá část úkolů. Menší než 50 vybarvěte žlutě, tak to by bylo tady a tady. Tady to je přesně 50 a to také ne. Tak zkusíme rychle, jestli to máme. Dobře, 40, 60, 50, žlutě vybarvený, skrýt. Takže další příklady už určitě zvládnete sami, a pozor, nezapomeňte vybarvovat žlutě.